Dobré ráno. Tak já si tady procházím po klášteře, tak trošku vzpomínám. A měl jsem včera takový zážitek. My jsme měli po té slavnosti svatého Josefa, jsme měli adoraci, ještě schola tady místní měla krásný večer chvál, vystavená nejsvětější svátost, tak já jsem si říkal, tak si to tak užiju, vzal jsem si do lavice. A to se ke mně přihrnula taková paní ve středním věku, taková silně korpulentní, s více taškama. Asi správně tušíte, že to byl člověk, který tam nějak nebyl se pomodlit. Byla to taková paní, která přišla poprosit, abych jí dal nějaký peníze, abych jí nechal tady přespat a abych se jí nějak taky trochu ujal. Dokonce si nějak pamatovala moje jméno, já už jsem si ji nepamatoval. Říkal, oče Šebo, a prosím vás, a mohl byste mi dát peníze, víte, já potřebuju na nájem a taky bych potřebovala tady přespat, protože, a takhle, tak jsem si říkal, to je úplně to poslední, co bych teďka chtěl. Bylo mi líto, samozřejmě nechtěl jsem na ní být nepříjemný, ale jako tohle jsem teď řešit nechtěl, já jsem se chtěl pomodlit, já jsem tady s těma lidma se viděl, když jsem tady po delší době, a ne to. A tak jsem říkal, víte co, tak posaďte se tady na lavičku před zpovědnici, počkejte tak půl hodinky, já tady ještě si nějaké věci pořeším a pak to vyřešíme. Takže jsem ji jakoby zaparkoval, abych já ještě si tady mohl jako užít tu adoraci a to vidění se s těma lidma. No šel jsem adorovat, jak tak klečím v té lavici, tak si říkám, tyjo, to nějak nejde tohle. Prostě mi to nešlo najednou adorovat. Nešlo mi to prostě tam se cítit dobře s těma lidma. Prostě jsem si říkal, co jsi to udělal, ty jsi prostě odbil, šoup si tam na lavičku a to jako co. No a tak jsem prostě stál v půlce adorace, šel jsem k ní, naložil jsem ji do auta, odvezl jsem ji do toho lančkru a na vodku ty je 30 kilometrů, ještě jsem jí dal nějaký ty penízky, ale proč to všechno vyprávím? Totiž, jak jsme tak spolu jeli, tak ona mi začala vyprávět, víte, já jsem z dětského domova, já jsem jako neměl takhle rodiče a taky teďka nemám tu své právnost úplně a tak se mě ujala nějaká paní a tak u ní tam bydlím a teď začala povídat takový ten svůj, ty svoje nějaké okolnosti života. No a to teda mě dostávalo, mě jí bylo líto, mě jí bylo opravdu líto. Ale co nejvíc mě překvapilo, ona mluvila najednou úplně jak evangelium. Ona začala říkat, víte, lidi jsou zlí a nejsou na sebe hodní. A tak to nemá být. A Pán Ježíš by chtěl, aby jsme si pomáhali. A taky nemá rád, když... A teď mi začala takhle postupně říkat evangelium. Ale neříkala to tak vypočítavě, vyčuraně, to byla příliš prostá. Já jsem najednou prostě si uvědomil, že vlastně vezu Pána Ježíše. A že on mi káže evangelium. Tím úplně dětským způsobem. Styděl jsem se až za ušima. Vlastně jsem byl rád, že ji vezu. Vlastně jsem byl vděčný Pánu Bohu za to, že mi nedovolil pokojně spočinout na adoraci a pak to teda nějak vyřešit, že ten neklid byl vlastně dobrý neklid. A tak o to se s váma dělím, že někdy Pán Bůh chce s náma být jiným způsobem, než zrovna modlícím. A dokonce, že může po nás chtít, jak mám pocit, že to takhle včera bylo, aby jsme vstali od adorace a šli řešit nějakou pro nás nepříjemnou záležitost. Takže opravdu cítil jsem se nakonec vlastně jakoby poctěn. Já chápu, že ten její život nevyřeším, že prostě ten příběh je moc složitý. Ale možná to Pán Bůh ani nechce, aby jsme všechno vyřešili, jenom aby jsme reagovali, aby jsme byli vnímaví, aby jsme byli poslušní na tyhle vnitřní podněty a možná ten boží příběh vede trošku vedle toho, co se nám jeví jako to řádné a správné. Ostatně, když Pán Ježíš chodil po zemi, tak taky mnohý uváděl do rozpaků a mnohý jeho reakce, postoje, způsoby úplně vykolejovali lidi ty hodný a spořádan. Takže... Tak o to se s váma dělím, přeju vám krásný den, mějte se hezky, s Pánem Bohem.